Na lodi. Ukaž, jak ti přistává loď. To nedávej tam. Slyšíš? Ty. Krištofe. Jak ti přistává loď, ukaž. Tam je loď. Podívejte. Tam nic není. Jenom podívejte. Tak ukaž, jak ti přistává loď. Krištůvku, ukaž. To je tam. Nic tam není. Vidíš? Nic. No. Tam je něco ovaný. Potím. No, to je tvoje nožička tady. No, ty důdět. Pěnka tam.